Zdravím, tak vyrobil jsem si střížku na komín, konkrétně tato má rozměry 1100 na 550, je to 1 nerez, 3 nerez ten zbytek. A speciálně je v tom, tahle střížka, že je vyklápěcí. Jo, tady mám čepy aretační, ty odblokuju a celou střížku vyklopím tam nebo sem, na obě strany se to dá vyklápět. Je to kvůli tomu, že když bych čistil komín, tak abych se mohl odklopit a nemusel jsem tam odmontovat šroubky a balancovat někde na střeše se střížkou. Pak teda po té, co jsem toho vymyslel, nakreslil, jsem zjistil, že se komíny dají čistit i od spoda nahoru, co mě trošku vytočilo, ale co se dá dělat. Kdyby se někomu líbila taková střížka, tak rád navrhnu podle vašeho zadání nebo podle vašich rozměrů a vyrobím. Tak, nyní jsem aretace vyndal, 2 čepy, jeden, druhý a střížka jde krásně celá sklopit. Tak, a nyní to mám odklopeno a můžeme čistit. A zase přiklopíme. Jo, jeden čep dám. To jednou rukou nejde, takže končím s natáčením.